Ahoj lidi, vím, že jsem vás jako žádný videjko nedávala teďka, protože pořád přemýšlím, co bych měla jakoby natáčet. Vidím, že se vám Jerry líbí, což je dobře, ale možná byste mu mohli dát i nějaký ten like, komentář prostě. To by se mu taky bylo, možná bych ti taky natočil nějaký ask. Nebo něco podobného na ten ask. Takže ho, lajkujte, komentujte ho a možná, že vám natočí zase další videjko. Takže prozatím se budu s váma loučit a u dalšího videjka zase sdělím na viděnou.